druhé polovině odpoledne se zaměříme na témata, která jsou součástí a důsledkem globalizovaného světa. Jedním z nich související s problematikou bezpečnosti, které zažíváme intenzivně i v těchto dnech, je otázka dezinformací a ověřování informací. Záměrné šíření nepravdivých informací, které mají za cíl ovlivnit rozhodování a názory těch, kteří je přijímají, je bohužel v dnešním světě jednodušší, než to bylo kdykoliv v minulosti. Na sociálních sítích může dezinformace vypouštět prakticky kdokoliv, téměř beztrestně. Díky digitálním technologiím je jejich rozpoznání čím dál těžší a tak, jak tady bylo ukázáno v úvodu s nastupující umělou inteligencí, to možná bude do budoucna prakticky nemožné. Podvodným informacím nesedají nalep už pouze seniori, ale tu a tam se chytíme i my o něco mladší. O projektu zasahujícím do mediální výchovy s názvem Podpovrch, v němž se společně se svým kolegou Martinem Šimkem učí studenty přemýšlet kriticky, vyhledávat informace a ověřovat si je, přichází hovořit žena, která ve světě médií zažila mnohé. Většina z nás ji bude znát z obrazovek televize Prima nebo České televize, kde moderovala pořady Události, Události komentáře nebo Interview 24. Když se v předchozí prezidentské volbě, teď nemyslím té poslední, ale té předtím, odmítl ujmout role moderátora debaty mezi Jiřím Drahošem a Milošem Zemanem Matador, Václav Moravec, chopila se role moderátorky právě ona. Za její moderátorský výkon ji ocenila nejenom veřejnost, ale uznání a označení za vítězku večera získala i odborné veřejnosti. O své zkušenosti s projektem Podpovrch a cestě ke kritickému myšlení přichází hovořit Světlana Vitovská. Dobrý den, děkuji za pozvání. Tohle mám na co? Tohle máte na překlapávání prezentace, jestli budete potřebovat. Oni to za mě budou tak já vám to zase odejmu. Jsme se a tím pádem to nebudeme zdržovat a 20 minut vaší. Dobře, děkuji. Dobrý den, já děkuji za pozvání. Já jsem teď momentálně zaměstnaná v ekonomii, kde pracuju v aktuálně CZ, což je redakce, která patří pod ekonomii. A my s Lindou Bartošovou, s mojí bývalou kolegyní z České televize, natáčíme videorozhovory. Náš pořad se jmenuje Spotlight, tak jenom abyste věděli, že jsme nezmizeli z mediální scény, dál pracujeme, já dělám pořád to samé, co dělám už asi 30 let, to znamená, že se ptám. Ráda bych vám dnes představila projekt, který se jmenuje Podpovrch. Je to projekt, který je zaměřený primárně pro školy, studenty, ale taky i pro veřejnost, protože většinou, když jedeme do nějaké školy, tak nás požádají, abychom udělali něco podobného pro veřejnost. V první řadě vám chci říct, že je to něco, co děláme v našem volném čase s mým kolegou Martinem Šimkem. Nevyděláváme na tom peníze, pro školy to děláme zcela zdarma, a pro veřejnost, pokud veřejnost chce zaplatit za to, že přijde třeba do knihovny, protože většinou to organizují knihovny, tak zaplatí třeba 50 korun vstupné, tak nám z toho dají třeba na benzín nebo na jízdenku na vlak. Jenom jste viděli, že vám neprezentuju něco, z čeho bych žila. Je to něco, co dělám ve svém volném čase, protože mě to baví a protože si myslím, že to je potřeba. Vzhledem k tomu, že v současné době těch informací je ve veřejném prostoru spousta a i pro nás, pro novináře, je někdy obtížné se v nich vyznat, takže my se snažíme v dětech vzbuzovat kritické myšlení ve studentech, protože vždycky jim opakujeme, že lidi, kteří umí kriticky myslet, tak nejsou tak snadno ovladatelní a manipulovatelní. To znamená, že když nás někdo bude chtít zmanipulovat a šířit třeba strach a ovládat nás, tak oni, protože budou umět s informacemi správně nakládat, tak se nenechají tak snadno zblbnout. Ten náš projekt Podpovrch je formou rozhovoru, kdy já jsem ten, kdo odpovídá na otázky, takže máme opačné pořadí. Martin Šimek, což je takový renesanční člověk, on učí historii na vysoké škole, věnuje se propagandě ve filmu, což je velmi zajímavé téma. To sice do toho netaháme, ale on má ten nadhled správný a dokáže rozpoznat, co třeba v historickém filmu je propaganda a co ne, a učí studenty, aby dokázali i v těch současných filmech najít něco, co tam třeba normálně nepatří. Projekt Podpovrch je takový
projekt o tom, jak nakládat s informacemi, jak s těmi informacemi pracovat, jak k ním přistupovat kriticky. A protože víme, že mediální výchova ve školách je něco, co bývá jenom takové okrajové téma, tak se snažíme v těch dětech i v učitelích a v ředitelích vzbudit zájem o to, aby se mediální výchova a kritické myšlení dostávalo co nejvíc do všech možných učebních oborů, do všech možných předmětů, aby studenti dokázali rozpoznat, co je a co není pravda. Ono je to těžké, někdy je to až skoro nemožné, ale z těch našich zkušeností víme, že studenti jsou dost často odkázaní na informace, které přijímají ze svých sociálních sítí. Vždycky opakujeme všem studentům, že každá sociální síť má nastavený nějaký algoritmus a podle toho algoritmu přicházejí informace a zprávy jim na mobil, protože to je jejich hlavní zdroj informací, tak aby jenom věděli, že je dobré, když něco se jim zdá divného, že přijde nějaká informace, kterou třeba i oni sami svým selským rozumem tak trošku zpochybní, aby začali hledat, aby si všechny informace verifikovali, aby nebrali to tak, že co je psáno, to je dáno, co vidí v televizi, že je pravda, co vidí napsané v novinách, je pravda, co vidí napsané na internetu, že je vždycky pravda. Neustále jim opakujeme, aby ke všem informacím přistupovali kriticky, aby zjišťovali, jaké médium patří komu, proč v některých novinách něco napsáno je a všude jinde to není, anebo naopak, proč všechna média píší o nějakém tématu a v jedněch novinách to není. Během toho našeho zhruba dvouhodinového rozhovoru pouštíme ukázky z mých rozhovorů, které jsem dělala já v průběhu své kariéry, kde ukazuju nejenom svoje chyby, ale taky chyby a nebo způsoby, jakými manipulují s novináři a s veřejností a s diváky, taky politici. Snažíme se studenty co nejvíc zapojit do toho našeho projektu a zapojujeme je třeba tím způsobem, že dáme půl hodiny takového toho rozhovoru, kdy pouštíme různé ukázky a pak jim řekneme tak, teď máte 10 minut, rozmyslete si, kdo z vás bude mít odvahu a sedne si ke mně do horkého křesla a uděláme tady rozhovor na místě. A vždycky se někdo přihlásí. Je to vždycky velká zábava. My dáváme studentům možnost, že si můžou vybrat, že budou buď sami za sebe, anebo že budou hrát nějakého politika, nebo nějakého herce, kohokoliv si vyberou. A vždycky se v každé té škole najde někdo, kdo má tu odvahu a je to vždycky velká sranda. Musím říct, že je to jako něco, co to strašně oživí, ten náš hodinu a půl trvající dialog a potom se rozjede diskuse. My se snažíme o to, aby pod povrch byla velmi interaktivní, zábavná věc. I když to nemůže být jen zábava, snažíme se o to, aby to bylo zábavné. Proto jsem pro ukázky, které pouštím, vybrala ukázky, které jsou něčím typické a jsou většinou i neúplně běžné ve vysílání, abyste si, protože většinou pak ti studenti mají dojem, že je to strašná sranda v té televizi pracovat, jo? Protože to tam jako je zábava. Úplně to tak není, ale snažím se, abychom je aspoň trošku nalomili v tom, aby se občas podívali třeba na zprávy. Protože já jsem zjistila, že mladí lidé už se třeba vůbec nedívají na televizi, nedívají se na zprávy, tak někdy docela začnou přemýšlet o tom, jestli by nebylo třeba aspoň na chvilku, že si zapnou třeba na chvilku Českou televizi, zapnou si na chvilku Primu, Novu, podívají se na to, i to třeba vy udělejte jednou za týden, že si pustíte všechny tři televize najednou třeba jenom prvních 5 minut, abyste viděli, jak každá ta televize pojímá to hlavní téma úplně jinak. Já vám tady vlastně začnu od konce. Ukážu vám, máme takový trailer, který jsme vyrobili právě pro tuhle příležitost, abyste si dokázali představit, jaká atmosféra, když máme pod povrch, tak jaká atmosféra mezi těmi dětmi a studenty je, tak já poprosím kolegy, aby nám pustili ten trailer. Se studenty, ahoj a děkujeme vám. Tak
Tak jenom abyste viděli, nebojíme se jet i za hranice Prahy. Někdy je to tedy jako když jedeme do Jámy Lvové. Já jsem říkala tady kolegům, že když jsme přijeli do Frenštátu, tak nás tam vítali se slovy, tak když jsme dali tu událost na Facebook, tak se tam objevilo takové kritické hlášení, která hyena pozvala tuhle svazačku, aby vymývala našim dětem mozky. Tak jenom abyste viděli, že ne všude jsme vítáni a ne všude nás chtějí. My se nikam necpeme, ale samozřejmě, když nás někde pozvou, tak tam jedeme moc rádi a jedeme opravdu kamkoliv, kde nás pozvou. Někdy je to obtížné domluvit se na termín, protože i Martin i já pracujeme, takže je někdy potřeba to domlouvat trošku déle dopředu. Kdo byste měl zájem, my rádi za vámi přijedeme a vaše studenty možná i trošku pobavíme. Je to vhodné pro studenty zhruba od 3. a 4. ročníku velkého gymnázia nebo střední školy. My samozřejmě nevynecháváme ani obchodní školy, průmyslovky. Rádi bychom se dostali i do učňovských oborů, ale tam zatím nevíme, jestli vůbec bude nějaký zájem. Ještě jsme to neskusili, ale určitě to vyzkoušíme. Takže pokud byste někdo měl zájem, tak tady u organizátorů na mě dostanete kontakt a můžete se spojit. Já vám teď pustím jednu ukázku, kterou pouštíme vždycky. Je to ukázka, která je to opravdu z reálného vysílání a ukazuju tam i, že i my novináři a moderátoři jsme jenom lidi a že nám občas něco ujede. A neměli by politici kultivovat veřejný prostor? Ptám se na to i proto, že vy jste se v červnu zúčastnila demonstrace proti sexuálnímu násilí s provokativním transparentem, s vulgárním nápisem, který tu ani nemůžu opakovat. To je váš styl, šokovat s prostými slovy? Tak zaprvé si nemyslím, že to je sprosté slovo a divím se, že ho zde nemůžete opakovat, protože se domnívám, že se jedná o kulturní dědictví z Pelíšku. Teď si trošku z toho utahuju, ale já si myslím, že když jdete na demonstraci, tak jdete demonstrovat, to znamená upozorňovat na nějaký problém. A ano, možná někteří myslí, že to upozorňování mým způsobem není vhodné, nicméně pro mě je důležité, aby si lidi uvědomili, jaký problém se sexuálním násilím tady v České republice máme. A nejde to tak, aniž byste používala takhle expresivní výrazy. Ptám se na ten veřejný prostor a kultivaci ze strany politiků, protože když si lidé řeknou, tak když si to může dovolit politik, tak já můžu taky, tak abychom se nedostali za chvíli do víru toho, že tady budeme na sebe mluvit jenom s prostými výrazy, protože to bude fungovat. Já se přiznám naprosto na rovinu, že když jsem ten transparent psala, nedomnívala jsem se, že je to slovo vnímáno jako sprosté v České republice. Jsem prostě z jiné sociální bubliny. To mám odpovědět? Ne, já vím, kolik vám je. Před námi. Tak, to je prostě to, že doma taky dítěti řeknete, prosím tě, kolik ti je, že nevíš, že si máš jít vyčistit zuby po večeři. Tak tohle byl stejný případ. A já musím říct, že ano, ujelo mi to. Neměla bych se ptát paní europoslankyně, kolik jí je. Já to vím, kolik jí je, ale já už jsem nevěděla, jak jí mám dát jako najevo, že to přece není možné, že ona neví, že to slovo je sprosté. A vždycky po téhle ukázce se rozvine zajímavá debata, protože já se studentům ptám, jestli to slovo je sprosté, tak oni tak jako tak vykřikují ano, ne. A já, když teda někdo řekne ne, tak já řeknu, dobře, že kdybys to doma má mě, tak to asi ne. Říkám, vidíš, tak to asi nebude úplně normální slovo, že jo? Tak vlastně ne, pak se přihlásí někdo. A já bych to řekl doma má mě, ale pak bych dostal přes držku. Jo, a takhle se to jako hezky rozjede, ta debata, ale zaskočila mě jedna studentka teda na Mezinárodní konzervatoři v Praze, kde jako tam ty lidi, jako oni se učí, že jsou to jako budoucí novináři, herci, moderátoři, takže jsou tak jako velmi otevření, nestydí se vůbec. A styděla jsem se já, protože tam nějaká slečna se přihlásila a říká, já znám ještě horší. A teď to na mě vychrlila to slovo a já, jo, dobře, tak jo, tak já to nemůžu říkat, protože já to neříkám veřejně, tahle slova. Ale jakože ti studenti se potom rozjedou a začne docela zajímavá diskuse. Snažím se studentům říct, že politici, když přijdou jako hosté do našich pořadů, takže samozřejmě oni sami zkoušejí různé vychytávky a zkouší nás různě tak jako spochybnit tím, že třeba nás oslovují křestními jmény nebo že se vyhýbají odpovědím, snaží se vlastně vyhnout té nepříjemné otázce, anebo říkají, že odpoví na jednoduchou otázku jednoduchým způsobem. A pouštíme tuto ukázku, která už je staršího data, je to s panem Faltýnkem, je to 5 let stará ukázka, ale myslím si, že je dostatečně jasná v tom, jak těžké to mají novináři a jak těžké to máte i vy diváci, když se díváte 6 minut na něco, co vlastně vidět ani nechcete. Podpora ze strany KSČM a SPD by vám nevadila?
Víte, ta otázka není tak jednoduchá. Já když jsem dělal vlastně zápisy ze všech těch jednání, které jsme vedli s kolegou Brabcem, s panem Babišem, s Petrem Voxálem a s dalšími, kdo byli členy toho našeho týmu, tak mám několik zajímavých postřehů, že třeba ODSka, ta k tomu přistoupila jako velmi férově z mýho pohledu, že řekla, když se podaří vaší vládě, ať už bude menšinová dvoučlená nebo jednočlená vláda odborníků, když se jí podaří získat důvěru ve sněmovně, tak my jsme ochotní potom podporovat dobrý, smysluplný věci, které ta vláda položí na stůl. Proti tomu třeba KDU-ČSL řeklo, že vůbec není ochotna podporovat jakékoliv návrhy menšinové vlády, ať už dvojkoalice, ČSSD a ANO, nebo samostatné vlády odborníků ANO, i když ta vláda získá důvěru, že nebude podporovat nic smysluplného, což mě velmi překvapilo. Dobře, a pamatujete si, na co jsem se vás ptala? To se mě osobně moc nelíbí. Já jsem se vás ptala na to, jestli by vám nevadila podpora SPD a KSČM. Dívejte, já vám na to odpovím velmi, velmi jednoduše. Vy jste... Děkám za jednoduchou odpověď. Jasně, ale to jsou vážné věci. Ano. Vy jste občan, volič, myslím, že i placený z našich daní nebo z peněz vlastně koncesionářů, což jsme všichni my, kteří platíme. To nejsou daně, těch 7 miliard, těch 7 miliard korun, no, ale vy je platíte já taky. A je to 7 miliard ročně, který má Česká televize jako příjem, a z toho platí teda tak i vás. A můžete mi říct? Tak já se chci zeptat na jednu jedinou věc. Ne, mě se neptejte, já nebudu odpovídat, protože tady máte odpovídat vy, prosím. No, já budu odpovídat. Odpovězte mi tedy na otázku, jestli by vám nevadila podpora SPD a KSČM. To je jednoduchá otázka. Jasně. Můžete říct odpovím. Ano, ne. Odpovím velmi, velmi jednoduše. Třeba přímá volba a odvolatelnost politiků. Přímá volba starostů, přímá volba hejtmanů. Na tom se asi dokážeme shodnout, předpokládám. Stačí kývnout. S kým? S SPD a ne, s KSČM? Já s vámi. Se s vámi na ničem shodovat nebudu. S vámi jako s občanem České republiky. Já to je dobrá věc jako pro demokracii. Republiky, já jsem tu jako moderátorka České republiky. Já jsem tady v roli moderátorky České televize a ptám se vás, jestli by vám hnutí ANO vadila nebo nevadila podpora KSČM a SPD. Já vám odpovídám konkrétními věcmi. Vy mi odpovídáte otázkou. Ne, konkrétními věcmi. Valorizace důchodů. Dobře, pochopila jsem, důchodů, pochopila jsem tu počkejte, odpověď správně, když si myslím, že by vám tedy nevadila. Protože jsem to ještě nedokončil. Dobře, tak. Valorizace důchodů všem stejnou částkou. Nebo tohle cituji z požadavku SPD, které položili na stůl, že by chtěli, aby toto bylo v programu prohlášení vlády. ODSka nepoložila na stůl nic. Piráti, kteří nechtějí do vlády, položili své 20 nebo 30 A co teď ta jednoduchá tady odpověď na moji jednoduchou? Ta je pořád otázku. Stejná. Ta je velmi jednoduchá. A to je já tedy tady co? Mám ještě ano materiál, nebo ne? Ještě materiál komunistické strany, kteří chtějí obnovit plnou sumu, ale vůbec ne. Přečtěte si tu zprávu. Já jsem četla to, co já myslím, že to můžeme zastavit. Víte, tam bylo tak jenom já si tuhle ukázku sama pro sebe jsem si nazvala svatá trpělivost. 6 minut, nic, nedozvěděli jsme se. Jo, tak jenom to je ukázka toho, jakým způsobem politici se snaží vyhnout otázkám, které jsou nepříjemné pro ně, tak na ně neodpovídají a využívají ten čas, který mají maximálně. To znamená, že oni ví, že ten pořad měl třeba 28 minut a on 6 minut využije k tomu, aby plácal něco. Jak jste pochopili, že jsme se nedopláceli ke konci, tak ale potom já už musím v nějakém okamžiku jak on poznat, že už je to moc a zastavit ho. Tak jenom byste viděli, že ty techniky politiků jsou různé, takže se potom se studenty bavíme o tom, jestli už to nebylo moc dlouhé, jak by se zeptali oni a tak. Mám tady ještě jednu, mi už tady totiž běží čas, že to bude skoro konec. Já vím, že teda je to dlouhý, ale ještě mám jednu ukázku, která je taky typická, a to je Andrej Babiš. Je to 5 let starý rozhovor, který může za to, že pan Andrej Babiš pak vytvořil Čau lidi. Patří ČSSD a ve vazbě nejbližší kamarád pana premiéra, pan Březina. Proč to nevysíláte? Neodvádím pozornost. Já se k tím nahrávkám nebudu vyjadřovat. Já jsem podal trestní oznámení na policii. A já vám říkám, že je to kontinuálně kampaň a považuji to za skandální. Ano, skandální to určitě je. Vám to nevadí, že vicepremiér vlády je sledován a údajně nahrával pana vicepremiéra? No.
zajímat, jak je možné. Toto jsou praktiky STB. Toto jsou praktiky STB. Není normální, aby vicepremiér české vlády ano, to byl jste říkal, údajně sledován oznámení, a nahráván. Podal jste trestní oznámení, které ano, trestní oznámení. A komu to vyhovuje teda? Komu to vyhovuje? Kdo tady? Tak to je taková typická ukázka rozhovoru s Andrejem Babišem, který přišel v roce 2017 na tenhle rozhovor a už nikdy víc nepřišel. A řekl mi, že už ani ke mně nepřijde, protože v biznise se člověk může popálit jenom jednou a že jemu se to stalo se mnou, takže už nikdy nepřišel a v roce 2017 vzniklo Čau lidi. On mi, když jsem ho pak několikrát zvala, někde jsem ho potkala, říkala jsem, přijdete pane Babiši teda do interview ČT24, abychom si mohli ty věci zase říct a on říkal, já vás nepotřebuju, já mám své Čau lidi, víte, kolik na to kouká lidí? Tak on opravdu nepotřebuje média. On má svoje média a pak má prostě svoje Čau lidi. Takže to je další ukázka toho, jak člověk se vyhýbá nepříjemným otázkám, jak odbíhá od tématu a bavíme se pak se studenty o tom, jakým způsobem vést tyhle rozhovory. Takže tohle byla moje prezentace, která vám chtěla předvést náš projekt Pod povrch. Těch ukázek v tom projektu je víc. Já jsem vám vybrala jenom ty nejzábavnější asi. Ty další tam ukazují další a další způsoby jednak mých chyb, ale taky chyb politiků nebo lidí, kteří chodí dávat rozhovory do České televize. Tak jestli chcete, tak můžeme zahájit otázky, jestli nějaké otázky máte na mě. No ono už to tak, jako než přijdete, tak ono to tak akorát doběhne. Ne, vůbec ne, ale já si myslím, že jste tady proto, abyste se něco dozvěděli, tak jestli chcete, máte 5 minut a odpovím, na co budu umět. Já poprosím, jestli můžeme dát světla v sálu, tak abychom případně viděli, kdo z vás se chcete na něco zeptat. Já se jenom v rychlosti ptám, jak vám je, když na vás takhle ten politik na druhé straně doslova křičí a osočuje ze všeho možného? Tak je to práce, tak to je taková hra. Mně vlastně to nevadí, když na mě křičí. Jediný, u koho mi to vadilo, byl Vojtěch Filip, tak tam musím říct, že tam jsem jako byla trošku jako dotčená a říkala jsem, ať na mě neřve, že já na něj taky neřvu. Ale já to beru tak, že i ze strany politiků je to nějaká hra, protože oni většinou pak odcházejí jako milé, příjemně, rozloučí se, řeknou naschledanou. To je třeba typické pro Tomia Okamuru, který přijde. On to má strašně rád, tu televizi. Jako obecně. A on mohl být můj partner na Primě, protože když skončil Petr Tichý, tak jsme hledali moderátora a tehdejší šéfredaktor Pavel Zuna za mnou přišel a říkal, hele, co by si říkala na Tomia Okamuru? To ještě nebyl v politice a byl to mluvčí asociace cestovních kanceláří a já jsem říkala, Tomio Okamura, to asi ne. A teď si říkám, do prčic, škoda, že jsem to neřekla, mohl být klid. Chtěl jsem vám říct, že jsme mohli mít chviličku klid. A Tomio Okamura chodí do té televize jenom někdy a chodí a jako je strašně milý. Přijde, řekne, vám to dneska zase sluší a je to dobrý, že jo, sedneme si, pustí se kamera a on jde duch, skončí to a zase, tak zase příště, to bylo fajn, já jsem si to užil a já jsem mu posledně říkala, tak jestli jste si to užil, tak mě prosím vás zase, omluvte mě za to slovo, tak mě prosím vás zase nepoblejte zítra v Parlamentních listech, jo? A on, já jsem vás nikdy, cože? Říkám, no, vždycky, když odsaď odcházíte, tak druhý den já si přečtu, jaká jsem strašná. A neříkám to jen tak, protože když jsme pak zvali Tomia Okamuru asi za 2 měsíce, tak vždycky ty hosty zve produkční a on té produkční řekl, do interview Kvitovský nejdu. Ta se ze mě může poblít. Úplně to otočil. Takže nepřišel. No nic, tak to jenom tak, jako abyste věděli, že já si z toho nic nedělám. Já to beru tak, že z jejich strany je to hra, z mojí strany je to práce. Ale třeba, vám ještě řeknu nějakou historku. Takhle, jestli se chcete zeptat, tak se ptejte, ale protože se neptáte, tak já tady budu vyprávět klidně historky z natáčení, protože jich mám spoustu. Jo. Ale jednu vám teda řeknu, jo. To se jmenuje ponožky. My jsme natáčeli velkou debatu před volbami a přišli všichni lídři parlamentních stran a přišel mimo jiné Ivan Bartoš, předseda Pirátské strany a měl takový krásný jako modrý oblek, který byl úplně padnul mu jako ulitý, ale měl takové odporné hnědé ponožky na nohách.
A já jsem říkala, pane Bartoši, já jsem vám jenom chtěla říct, že až si tam sednete, tam je taková stolička, tak vám vyjedou ty nohavice a budou vám vidět ty hnusný hnědý ponožky, co máte na nohách. A on říká, no jo, jenomže to nejsou moje ponožky, protože tyhle ponožky jsou Ferenčíka. Ferenčík šel totiž dneska pokládat věnce a měl tyhle hnusný hnědý ponožky, tak já jsem mu dal ty svoje černé ponožky a zůstaly mi tyhle ty hnusný hnědý ponožky. A já jsem říká, no tak mě ho bylo fakt líto, jo. A já jsem říká, víte co, já tady mám v šatně jedny ponožky, měla jsem je dneska celý den na sobě. No co myslíte, půjčil si je? Půjčil si je, odvysílal v nich a já jsem mu pak říkala jenom, prosím vás, nevracejte mi je, já už je nechci zpátky. On mi je teda nevrátil, tyhle moje, ale to byly moje oblíbené, protože byly přes moře vezený z Calvin Klein ponožky. Já jsem si říkala, no tak jsem přišla o jedny dobrý ponožky. No a pak přišel asi za půl roku a přines mi troje nový Calvin Klein ponožky. Jakože to vybírala manželka, takže tam byly i růžový, jo. Dobrý. No a já jsem potom jsem jako strašně jako vnitřně zápasila s tím, jestli jako to vlastně bylo fair a v pořádku, jo. Jestli jako vlastně to nebylo jako... Pak jsem si říkala, já bych je půjčila vlastně úplně všem. Všem, kromě Vojtěcha Filipa. A byla jsem s ním úplně jako vlastně srovnaná a v pohodě, jako vyřízeno, takže ponožky, myslím si, že Ivan Bartoš má ke mně takový vřelý vztah, protože měl moje ponožky. To vypadá, že to byla kultovní záležitost, ponožky. Jestli chcete, jenom, tak mám ještě jednu historku. My asi už ji úplně nestihneme, nechám ji na později. Já jenom se obávám, nebo doufám, že se v těch ponožkách potom u vás ve studiu neobjevil ještě jednou Tomio Okamura, ale to už by byla opravdu velká komplikace. Já nevím, jestli by si je všichni půjčili, jo, ale mě to u toho Bartoše vlastně trošku překvapilo. Já jsem si říkala, tak nabídnu mu ponožky, no já bych si je asi nepůjčila od nikoho cizího, ale no tak jo, tak je to pirát prostě, no. O ponožkách Tomio Okamurovi, bohužel dnes již po druhé, o informacích a dezinformacích a o nahlédnutí do projektu Pod povrch s námi byla Světlana Vitovská. Moc krát děkujeme. Taky děkuju, nashledanou.